Krásný dobrý večer, dámy a pánové, u mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Dnešní rozhovor bude, jak už mnozí z vás jistě vědí, dnešní pořad bude s Adamem B. Bartošem. Poprvé a uceleně se v rádiu vyjádří ohledně svého zatčení, ohledně průběhu, ohledně vývoje celé akce, celého zásahu, řekněme, protiprávného jednání policie České republiky. No a samozřejmě sumarizujeme i demonstraci, která se odehrála 1. máje, čili logicky v neděli 1. května 2016, tedy před několika dny. Během cesty, když jsem jel do kanceláře Národní demokracie, tak mě napadlo, že si udělám takovou mini anketku a zeptám se lidí, jestli vůbec vědí, co se stalo minulý čtvrtek, 28. dubna. Odpovědi mě tedy vůbec nepřekvapily, byly to 100:0. A hádejte, co byly za odpovědi. To mě vůbec nepřekvapuje, protože lidé, kteří konzumují mainstreamová média, v tom mají poměrně jasno. Takže nejdříve si poslechněme onu mini anketu. Tady je. Měl bych jenom na vás dotaz. Vítek, prosím vás, slyšel jste něco o zatčení Adama B. Bartoše Národní demokracie? Ne. Neslyšela? Nevíte o tom nic? Ne. Ne, nevíte. Ne. Děkuju. Vůbec. Ne. Vůbec? Nevíte o tom? Ne. Předseda Národní demokracie? Ne, zprávy nestojí, bohužel. Jasně. Cajk, dobrý, děkuju. Nemáte záležitost. Díky. Ne. Neslyšela, zprávy sledujete. Snažím se, ale minulý týden jsem byla mimo, takže bohužel. A jsme asi všichni. Tak jo, moc vám děkuju. Díky. Prosím vás, já mám na vás jenom takový dotaz. Vítek, prosím vás, slyšel jste něco o zatčení předsedy Národní demokracie Adama B. Bartoše minulý čtvrtek? Ne, vůbec. Vůbec. Zprávy sledujete na jakém kanále třeba například? Když už se podívám na zprávy, tak na ČT. Na ČT, ano. Opravdu už jenom zřídka, protože to považuji už jako, že to možná není nutný vědět všechno. Myslíte si, že Česká televize je něco jako propaganda vládní garnitury české? Myslím, že ani na. Ne. Necítím to tak. Radši se pořád podívám na ČT, než na komerční televizi, protože tam jsou zprávy absolutně už. To už nejsou vůbec zprávy. Na tom se shodneme. Show, jako to je show. No jasně. Tak jo, moc vám děkuju, pane. Mějte jo, mějte se, nashledanou. Ne, neslyšela. Neslyšeli. Minulý čtvrtek se to mělo odehrát. Sledujete zprávy třeba? Ne, vůbec se neorientuju. Vůbec. Ne. Super. Tak jo, cajk. Jo, dobře. Díky, nashled. Teď ne. Teď. Vůbec nic. Ne. Sledujete zprávy každý večer třeba? No, nechci, děkuji. Ne, nechci. Zprávy, ale... Sleduju, sledujete, ale nevíte o tom. Děkuji. Tak jste to sami slyšeli. Nic jiného než odpověď ne, jsem nečekal. Nicméně pojďme si poslechnout už samotný rozhovor s Adamem. Dnešní pořad je trošku netradiční, ani ne tak do formy, ale spíš co do místa, protože právě sedíme v kanceláři Národní demokracie v pražských Holešovicích na Argentinské 38, tedy v Praze 7 Holešovicích. A naproti mě sedí Adam B. Bartoš. Adame, vítej. Děkuji Vítku, děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače. Kolem Adama se děje vždy plno zajímavých věcí a hlavně neočekávaných věcí. My, když jsme se tady setkali poprvé, ne přímo tady na tom místě, ale my, když jsme se setkali poprvé s Adamem, tak tomu našemu pořadu předcházelo jeho předchozí zatčení. Bylo to 26. března o té velikonoční demonstraci, kdy byl Adam spektakulárně zadržen, zatčen přímo na pódiu. Teď byl zatčen rovněž minulý čtvrtek 28. dubna. Adame, já s tebou dělám rozhovory pouze, když jsi byl nějak zatčen. Já nevím. Ty jsi totiž na té prvomajové demonstraci 1. května v neděli uváděl takovou skutečnost. Na té demonstraci si začal replikou, nebo řekněme odkazem, možná na Martina Luthera Kinga, mám sen. Já mám taky takový sen, že bych s tebou chtěl udělat rozhovor, řekněme v takovém klidném duchu, ryze civilního charakteru, bez toho, aniž by tomu předcházelo nějaké zatčení. Myslíš, že ten sen se mi taky splní? Já myslím, že určitě, tak třeba teď jsme v relativně klidném období, kdy do nějakého soudu si myslím, že je tak aspoň měsíc, takže do té doby si nemyslím, že by ty bezpečnostní složky něco podnikaly proti mě, protože ona už zase toho moc se vymyslet nedá. Já trošku si z toho teď dělám legraci, protože manželka mě tak trochu plakala na rameni, co ještě všechno bude následovat, že snad už jako všechno jsme si vyzkoušeli. Tak samozřejmě všechno ještě ne, ale zase se přiznám, že si nemím představit, co by teda mělo
být teď, aby to teda nějak jako gradovalo, tak snad to nejhorší už je za mnou a teď už budou jenom nějaké ty soudy, které budou trošku nudné a trošku vleklé. Já myslím, že to potrvá tak třeba rok, ale na to jsem připravený, protože svým způsobem to člověk čekal, že když jde z kůží na trh a když dělá to, co dělá, takže to bude mít takovéhle následky. Ale samozřejmě, když to pak jako přijde a dopadne to na člověka, tak z toho je jako překvapen. To já nezastírám, že když tam ti policisté před těmi dveřmi do mého bytu mě ukázali tu placku a člověku se to všechno začalo teď v hlavě propojovat, spojovat, co to asi znamená, tak to zaskočen trošku byl, to zastírat nebudu. Určitě. Tady bylo zajímavé to, že ty informace už začaly prosakovat někdy kolem 13. 14. hodiny, nicméně oficiální prohlášení vydal váš místopředseda Luke Belsen někdy kolem 5:45 odpoledne. V něm už se pravilo, že v 9:40 při návratu z auta, kde jsi byl pro věci, před zraky tvé manželky, tvých dětí, si byl zadržen policisty v civilu, kterých bylo přinejmenším 10. Odpovídá toto skutečnosti, nebo jakým způsobem lze charakterizovat tu situaci, kdy tě poprvé, respektive řekněme, oslovili policisté v těch 9:40 dopoledne ve čtvrtek 28. dubna? Můžu to popsat úplně přesně, protože jsem někdy v půl desáté šel do auta přines nějaké věci a protože to auto stálo trošku dál, jelikož se mě večery předtím nepodařilo zaparkovat blíž, tak jsem chtěl přeparkovat a zjistil jsem, že mě nejde nastartovat auto, což já si dávám do souvislosti s tím, i když možná jsem příliš paranoidní, ale byla by to velká náhoda, aby mě odešel starter zrovna ten den, takže na mě to spíš působilo dojmem, že někdo nechtěl, abych odjel, ale to jsem v tu chvíli nevěděl, takže jsem jenom odcházel naštvaný z auta, vzal jsem tam ty věci, pro které jsem tam původně šel a vracel jsem se do toho bytu a u těch domovních dveří mě dobíhal nějaký takový mladý jako muž a vypadalo to, že se chce na něco zeptat, ale potom vytáhl placku a řekl, že jsem ať chvilinku počkám. Takže oni čekali skrytí za rohem. Já jsem to vůbec nepochopil, kde vlastně byli, protože jestli teda s tím autem něco dělali, oni tvrdili, že ne, že to není jejich způsob jednání, ale někde byli poschovaní, protože se jich najednou začalo vyrojovat několik, až jich tam bylo těch 10, ale začalo to tím prvním, který potom zmizel zase, toho už jsem neviděl, takže si říkám, kolik je zapotřebí policistů na výměnu žárovky a kolik je potřeba policistů na zatčení nějakého člověka, protože jeden ukázal placku a šel pryč, pak přišel další a ten zase měl jinou část úkolu. Ale v zápětí teda potom prvním přišel ten druhý a toho už jsem znal podle vidění, protože s ním jsem se sešel několikrát na té služebně a to je komisař Ulrich, který vlastně to celé má na starosti, který řídil veškeré ty operace, ty domovní prohlídky a podobně, takže on už tak jako na mě mrkal, že se známe a začal mě hned číst, že na základě, abych to tady našel někde na papírech, že na základě toho rozhodnutí, které vydala státní zástupkyně paní Galková, už 15. dubna, což mě zaujalo, proč tam byla taková prodleva skoro 14 dnů, že mě teda zadržujou, protože jsem podezřelý z spáchání nějakých trestných činů, blablabla, a že mají příkaz k domovní prohlídce. Bylo to těsně u dveří, takže já jsem nevěděl, jestli mám jít nahoru s těmi věcmi, protože jsem byl ještě tak nalehko oblečený. Jasně. Chvíli to vypadalo, že už jako s nima půjdu tak, jak jsem. Pak jsem teda řekl, že chci aspoň manželce předat ty věci, no tak jsme šli nahoru. Tam bylo zvláštní, že oni tak trošku jako sami tápali, nevěděli, co teda mají, co si vůči mě mohou dovolit, že chvílema se snažili tvářit velice přísně a drsně, pak zas přistoupili na to, co jsem jim řekl, takže v zásadě jsem pak s nima šel nahoru a to už jich bylo víc a víc, takže nakonec jich tam bylo nějakých 5-6 a to jsem teda manželku vyrozuměl, co se děje, takže ta se musela narychlo nějak obléct, protože byla v koupelně a oni tam začali jít, jako vysvětlovat, co se teda stalo a my jsme se teda snažili nějak jako dorozumět, co to teda pro nás bude znamenat, že teda já se budu muset s nima vzdálit, tak jsme si nějak vysvětlovali tu situaci s manželkou, co kdo udělá. A já jsem se nějak převlékl, vzal jsem si mobil, nabíječku, kartáček pro jistotu a šli jsme na policejní služebnu na Zbraslavi, čili v podstatě pár desítek metrů a mě teda vzali autem, ale bylo to prostě v místě toho bydliště. A tam si vybalili všechny ty svý zařízení, tiskárnu, notebooky a že teda bude následovat nějaký ten výslech. Já jsem teda v tu chvíli zaurgoval
nějaké kolegy ze strany, aby sehnali právníka, protože jsem se mu nemohl sám dovolat, takže přes místo předsedu jsem poprosil, aby byli právníci v rozumění, aby dorazili. To byl, předpokládám, magistr Miroslav Timura a ještě další právníci. Přes magistra Timuru, ano, ale já jsem chtěl, aby u toho byli právníci skuteční, protože kolega Timura není členem advokátní komory, takže nemůže mě zastupovat, takže on jenom zprostředkoval ten vzkaz, aby se ti advokáti dostavili na místo, takže oni asi tak do hodiny přijeli a už se toho ujali podle všech těch zvyklostí, jak to k tomu patří, protože mně se tam některé věci nelíbily a já jsem v určitou chvíli řekl, že bez právníku nebudu pokračovat dál, protože ten policista, vlastně ten komisař, chtěl, abych nějak akceptoval, že bude probíhat i prohlídka v nějakém objektu, který vůbec není můj, a to mě začalo smrdět nějakou levárnu, určitě. Takže to jsem říkal, že chci, aby už u toho právníci byli, takže určitě. Jsem to trošku zdržoval. Takže tam probíhala prohlídka bytu poměrně dlouhá, až někdy do, tuším, 23. hodiny toho vašeho bytu. Já to vysvětlím, ono byly tři různé prohlídky a všechny dohromady skončily kolem té 11. hodiny. Jestli to zajímá posluchače, tak to můžu jako rozvést. Byla ta prohlídka jenom vašeho bytu, potom garáže známého, no, kvůli zbraním, a potom vaší kanceláře, tady, kde právě sedíme. Přesně tak. To šlo za sebou s tím, že na té služebně ten výslech byl relativně krátký, protože já jsem řekl, že vypovídat samozřejmě nebudu. Samozřejmě. Takže nebylo co tam moc řešit, takže oni akorát si sepsali, co jsem měl po kapsách a podobně. A pak se hnedka zase jsme se vraceli do toho našeho bytu a tam začala ta prohlídka zhruba někdy kolem 12:30 jedné hodiny. Na základě čeho oni tě obvinili, Adame? Tam šlo vlastně o tři různá obvinění, hlásání nenávisti vůči možná některému etniku, protože vy máte plakáty, tuším, Prefa do černého nebo něco takového. A potom tam šlo samozřejmě o tvou publikační a politickou činnost, hlásání prý hanobení rasy, přesvědčení a tak podobně. Byla to, myslíš si, pouze záminka kvůli tomu, aby ti zabavili nejenom tvé publikace knihy, kterých bylo zhruba 900 kusů, plus samozřejmě elektronické nosiče, externí harddisky, externí disky, tedy různé, nevím, svodky, svorníky, archivy, diář dokonce, no, dva notebooky a podobně, celková škoda přes 200 000 korun. Byla to vlastně tvá, řekněme, soukromá záležitost, kterou lze charakterizovat jako soukromá, a nebo to byla záležitost čistě stranická, protože tam se to trošku jakoby mísí. Ono se to mísí. Jo, že člověk neví, co to jako mělo být. Jo, to jsou složitý otázky, protože to je několik otázek najednou. Já se, když už teda, ať je to přesně, tak já se natáhnu pro papír toho obvinění, které mi bylo sděleno ten pátek, pátek v poledne. To usnesení, kterým se teda zahojuje trestní stíhání mé osoby, má to 23 stránek, a když se teda ptal, co přesně, tak... Ale já jenom řeknu, že jsem teda obviněn ze spáchání přečinu hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob, a přičinu podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod. Pak za druhé ze spáchání přičinu popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidy. A za třetí ze spáchání přičinu hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob. Blablabla. V podstatě ale je tam trošku jiný paragraf, já přesně tomu nerozumím, tomu rozdílu. Ale když to shrnu, tak v zásadě jim jde o tři věci. Jednak jakékoliv výroky z projevů nebo z nějakých mých písemných projevů třeba na Facebooku nebo tak, které míří na ty imigranty, budeme jim tak říkat. Takže všechno, co se točí kolem té vetřelecké krize, oni mají pocit, že hanobím prostě muslimské vyznání, což je samozřejmě nesmysl. Já vždycky jsem říkal, že to vůbec není problém islámu, takže mě vadí ta uprchlická krize z těch ekonomických důvodů a z toho, že jde o to tady vyvolat nějaké nepokoje a podobně. A pak samozřejmě mě kladou za vinu, že hanobím židovský národ, což dokládají zase některými výroky z projevů, ale hlavně teda tou publikační činností, protože jsem vydal několik knih, které jsou z jejich pohledu asi antisemitské nebo tak nějak. A za třetí je tam to popírání a zpochybňování genocida, což je teda taková věc, kterou oni jako se snaží vytknout před závorku, dávají speciální důležitost, a to je vydání jedné konkrétní z těch knih, a to jsou přednášky holokaustu, což je kniha, řekl bych, až vědecké pojednání na 400
těch stránkách, mm-hmm. která nějak rozebírá to, ty všechny ty otázky s holokaustem spojené. Ta kniha vůbec se holokaust nepopírá, jenom si klade nějaké otázky, jak je možné, že se tvrdí to, když někde někdo doložil, že to bylo nějak jinak a podobně, takže ta kniha je celá o tom. Takže je to velké zjednodušení, když mě toto někdo vytýká, že to jsou nějaké trestné činy, kterých jsem se dopustil. Já jsem řekl v projevu v neděli, že jsem se nedopustil žádného trestného činu. Jasně. A zatím si stojím samozřejmě. No a ty se ptal, jak to jakoby vnímám a podobně, nebo proč to udělali, jaká je ta motivace, tak na to se dá odpovědět. Nicméně jako přes tebe, přes personální záležitosti tvého, nebo přes tvé personální záležitosti se vlastně dostali k té straně jako takové spíš. Je to propojené a oni z toho budou mít určitě teď těžkou hlavu, protože si samozřejmě naběhli. Já tím, že vydávám ty knihy, což je jakoby podle nich nějaký trestný čin, tak a je to moje obživa, já jsem OSVČ, takže ty knihy vydávám a prodávám a z toho žiju, takže jakoby celá tahle kauza samozřejmě bude mít na mě dopad finanční velký, takže je to záležitost, řekněme, likvidační v podstatě pro mě, když bych to vzal tak, že nemůžu teď v té činnosti pokračovat, jakože nesmím. Já bych jenom posluchačům připodotkl, že jsi mi tady nabízel kávu a čaj, takže nechci ruinovat stranickou pokladnu, ale nechci na tom zase tak hrozně. Takže je to věc likvidační pro mě jako fyzickou osobu, nebo pro naši rodinu, protože jsem z toho živil sebe a rodinu. Rozumím. A v tom samozřejmě vidím jeden z těch projev té snahy prostě tu opozici potlačit i tím, že se útočí na konkrétní osobu a dělají se věci, které jí mají prostě ten život znepříjemnit. Takže tohle určitě je věc, která, kdybych nebyl pevnější ve svých názorech nebo ve svém nějakém odhodlání, tak třeba by mohla vést k tomu, že bych to vzdal, nebo že bych na nátlak manželky přestal dělat tyhle věci. To samozřejmě oni zkoušejí. A pak je tady ta, ale to já na tohle nepřistoupím nikdy. No a pak je tady ta rovina politická, která se s tím propojuje, protože jsem zároveň předseda té politické strany, kterou jsem založil a vedu ji dlouhodobě a věřím, že ji ještě dlouho povedu, takže je to v podstatě něco, co je součástí mé identity a nedá se to tak úplně oddělit a nedá se to oddělit ani po té praktické stránce, kdy ta prostě kancelář, kterou využívám, tak je prostě kancelář strany. A jestliže oni sem šli s tím, že mě vezmou nějaké mé osobní poznámky, tak samozřejmě brali věci, které jsou strany jako Národní demokracie a nenechali si vysvětlit, že to straně patří a že to nesouvisí s tím a ani nemůže souviset s tím mým stíháním, takže tím si trošku nebyli, protože teď samozřejmě budeme chtít, aby nám ty věci vrátili. Určitě. A budeme chtít to řešit, takže jakoby to rozdělíme. Jedna věc je, že teď teda bude nějaký soud se mnou, ale my samozřejmě i jako Národní demokracie se tomu budeme bránit, protože to je útok i na tu stranu jako takovou. A já si myslím, že to i byl záměr, že to není jenom to, že se ty věci těžko rozklíčují a že teda oni omylem udělali něco, co teďka v podstatě se třeba chytají za hlavu, že to neudělali lépe, ale zároveň i tam ten záměr byl poškodit tu stranu, protože teď mají vlastně vaše citlivé materiály. Všechny věci, v podstatě úplně všechno mají v ruce. Nejenom všechno z mého osobního života, protože mají mé deníky, mají mé diáře za několik let, mají v podstatě můj notebook, kde mám všechny osobní věci, které jsem si začal psát od chvíle, kdy jsem začal používat počítač, takže já jsem člověk pečlivý, který si zálohuje všechno, takže jsou tam věci, řekněme, 12 let dozadu. Neobáváš se, Adame, že bys byl třeba vydíratelný pomocí těchto materiálů, které teď oni mají a na základě kterých oni tě vlastně můžou držet v šachu, když to takhle hodně... Ne, to ne, zase tam zase jako takové věci... Jo, nejsou tam zase tak že by na mě něco měli, to ne. Ale abych to dopověděl, vzali, a tady je právě na tom vidět, jak je to propojené. Já prostě mám jeden počítač, samozřejmě Národní demokracie má ještě nějaké další počítače, ale počítač, který používám jako soukromá osoba, je stejný, který používám jako předseda politické strany a jezdím s tím notebookem z domu do práce a naspátek, takže jestliže mě vzali můj osobní počítač, tak zároveň mě vzali počítač, ve kterém jsem měl složku Národní demokracie, kde od první chvíle, co Národní demokracie vznikla, od prvního dokumentu, který jsme vydali, kde jsou všechny věci v té digitální podobě, jaké potřebu při té
každodenní činnosti, takže a zároveň vzali i ty fyzické věci, fyzické nějaké materiály, poznámky, databáze vytištěné, různé prostě knihy, které jsou majetkem národní demokracie a podobně. Takže tím samozřejmě poškodili naši politickou stranu v té činnosti, protože ji výrazně omezili. Já neříkám, že jsme teď úplně mimo a že nemůžeme nic dělat, to samozřejmě nejsme, my fungujeme, ale stížili nám to velice, a to si myslím, že byl ten záměr, a stížili nám to před volbami, a v tom je to jakoby nechutné, je v tom vidět prostě snaha tu opozici, nejenom jako nějakého jejich jejího představitele, ale tu opozici jako takovou, jako jednu z těch stran toho opozičního hnutí poškodit. Takže podotknout jako skutečnou opozici, ne tu domnělou politickou ODS a TOP 09, což je jako srande opozice víceméně. Takže co byla jejich motivace, já úplně netuším, můžu se jenom domýšlet, určitě v tom byla snaha zastrašit, ale není to jenom tak, že by udělali bubu, já si myslím, že ty věci jsou teď tak rozité, že opravdu budu muset se hodně bránit, abych jim nepadl jakoby do té pasti, protože samozřejmě oni vytrhali spoustu věcí z kontextu a můžou je teď proti mě používat. A u těchto případů je to těžké, protože to jsou věci ideové, ideologické, kde se nedá úplně přesně říct, jak to je, a samozřejmě závisí velice na té osobě soudce, který jak to vnímá, co, když se přečte nějaká věta, která někomu může připadat jakože normální a není na ní nic závadného a třeba odpovídá naprosto tomu většinovému mínění, tak soudce samozřejmě, který je často pod tlakem té politické korektnosti, tak a zároveň, jestliže bude i pod tlakem nějakým politickým, jakože ta věc je na politickou objednávku, o tom mě nikdo nepřesvědčí, že není, tak pak samozřejmě soudce může se chovat úplně jinak, než by se choval třeba v nějakém jiném případě. Takže proto říkám, že to nebude úplně jednoduché, ale zároveň vím, že ten soud vyhraje. Vraťme se nyní ještě k tomu dni, inkriminovanému čtvrtku, 28. dubna. Potom, co tě odvezli na policejní služebnu, řekněme, do té z Braslavy, ty jsi musel potom navštěvovat všechna místa, která byla podrobena té prohlídce, jak váš byt Bartošových, tak i garáž vašeho známého ne, ale víceméně tady tam kancelář. Já jsem musel být taky u všech, protože se to týkalo mě a já teda ze zákona mám tu možnost nebo povinnost, já teď přesně nevím, u toho být, takže... Ať převážil tě v poutech, nebo jak tě převážil? Převážil mě v poutech, no, vždycky z toho místa na místo mě nasadili. Před dětmi se snažili trošku sundat včas, aby děti neviděli, ale nepodařilo se jim to úplně, takže děti to viděli a musím říct, že teď teda můj pětiletý syn, nebo pět a půl letý syn a dvou a půl letá holčička si doma hrajou na vězení a baví se o tom, že jaká měl tatínek pouta, jestli zlatá nebo stříbrná nebo šedivá. A teď mě můj syn, nebo ptá se manželky, jestli jsem zločinec nebo něco takového, takže že je nebudu chtít k Vánocům teda. Já budu muset si s klukem promluvit a trošku vysvětlit, co to vlastně je ten systém, ve kterém žijeme a co vlastně tatínek udělal tak špatného. To je skoro těžko, no, no, ale také musí být nějaká národně demokratická výchova. Ale tady k tomu dni, potom váš místo předseda Luke Belson postupně kontaktoval i další složky Policie České republiky, jednak tedy odbor vnitřní kontroly Policie České republiky a potom ředitelství Generální inspekce bezpečnostních sborů, tedy ten GIBS, aby právě na místo, kde si potom musel figurovat i ty, nebo kam tě převáželi, aby tam delegovali nebo vyslali nějaké, řekněme, dozorové důstojníky nebo operativce, které by sledovali vývoj a celé té akce, celého toho zásahu, protože tam došlo k několikanásobnému porušení právnímu právě. Tak kdo to byl všechno přítomen? Potom tady v té kanceláři víme, že tu byl i váš člen předsednictva, pan Němec, a i váš sekretář, pan Šourek, samozřejmě potom právník, respektive magistr Miroslav Timura. Kdo byl všechno přítomen těm prohlídkám? Nebo jak to probíhalo? Potom myslíš si, že ty policejní složky, zeptám se takhle, myslíš si, že ty policejní složky, co tě potom zpětně referoval místopředseda Luke Belson, reflektovali nebo reagovali na to, že tam opravdu vyslali nějaké styčné důstojníky? Nejsem si toho vědom, vůbec si nevybavuju, že by tam byl někdo z těchto složek, které si zmiňoval, na to konto, že jsme je tam povolali. Tam byla pořád stejná skupina těch policistů, které jsem viděl od rána. Maximálně se tam vystřídali nějací ti, jakoby,
teď nemyslím, říkají znalci, ti, kteří jakoby vědí, co teda mají hledat, jo. Jestliže jsem z jejich pohledu extremista, tak ti, kteří jsou poučení, co asi by mohl extremista mít doma. Ale jinak tam nebyl nikdo navíc, takže si myslím, že to nezafungovalo s tím gipsem, ale já se ani nedivím, protože gips jako, že by nějak... Gips většinou kryje ty své policisty, takže tam si skoro myslím, že to bylo, nebo že je zbytečné se jakkoliv tam dožadovat nějakého práva. A takže tam bylo těch nějakých 10 policistů v civilu, kteří vlastně celou tu dobu byli s náma od těch 9 hodin až do těch 11 hodin. Byla tam takzvaná, teď nevím, jestli to řeknu správně, nezúčastněná osoba, což je v podstatě člověk z lidu, aby tam dohlížel na to, že je to v pořádku a který má být jako naprosto nezávislý, což většinou bývá nějaký magistrátní úředník, takže tam byl nějaký úředník z magistrátu, pan Král, který se tam teda nudil, protože se mu nedivím, že musel celý den tam u toho asistovat a vůbec nevěděl, co se jedná. Jo, jasně. No a tak dostat to zaplaceno asi určitě. No, samozřejmě za to asi dostal. A co se týče těch našich lidí, kteří u toho byli, tak byl jsem u toho já, v našem bytě teda u toho byla rodina, která nejdřív teda šla pryč, protože nechtěla být u toho, ale samozřejmě ta prohlídka netrvala hodinu, ale 4, takže děti drží venku tak maximálně hodinu, takže se zase vrátili. A zatímco těch 10 policistů tam prohledávalo každý papír, tak se děti koukaly na pohádku a podobně. A na těch dalších místech, nebo teda v kanceláři, tam v jednu chvíli přišel náš tajemník Bohumil Šourek, který se podivoval, co se tady děje, protože přišel do kanceláře a byl teda vykázán nejdříve, že tady probíhají nějaké úkony trestního řízení. A co on tady pohledává, i když by se správně a také se ptal, co tady pohledávají ti pánové, kteří byli v civilu, takže nebylo úplně poznat na první pohled, že to jsou policisté. A oni ho teda po nějaké takové slovní tahanici nakonec tady nechali, takže se na to díval a pak v jednu chvíli se rozlobil, když viděl, jak odnáší i věci, které jsou přímo národní demokracie, které nemají žádnou souvislost se mnou, tak teda odešel. František Němec, kterého si sledoval, tak ten byl vyslán, aby se podíval ke kanceláři někdy v těch odpoledních hodinách, ale samozřejmě tam to funguje tak, že od chvíle, kdy jsem byl zadržen v těch 9.40, tak na všech třech místech už byli policisté a v podstatě bránili tomu, aby kdokoliv do těch míst vstoupil, takže policisté byli o 9 hodin jak v našem bytě a byli tam s mojí manželkou a s dětmi, když jsem byl na tom výslechu, tak byli před tou garáží a tak byli od 9 hodin před naší kanceláří, takže František Němec v podstatě viděl jenom policisty na chodbě před kanceláří, do které nemohl, takže zase odešel. Mohli jsme tam až teda ve chvíli, kdy zase za mé přítomnosti se ta kancelář otevřela a těch 10 policistů se vrhlo dovnitř. Takhle jsem to snad zodpověděl. Jasně, určitě. My jsme se ještě před natáčením bavili, že si potkal takového starého známého ještě z té velikonoční demonstrace tajného, který vlastně na tebe mrkal už někde u toho McDonalda. Popiš nám, jak to bylo. No tak já teď nevím, jestli to byl tajný, protože kdyby byl tajný, tak by možná nedostal ten takový nepříjemný úkol jenom jako střežit zavřené dveře. Ale mě tajný připadal tehdy z toho, jak se choval toho 26. března, ale je teda pravda, že jeden z těch policistů, který střežil od rána tu naši kancelář, tak byl tady tenhle bodrý chlapík, který vždycky se ke mně tak má, však jsem ho také zdravil jako starého známého a trošku jsem se bavil tím, že jsem musel svléknout do trička s krátkým rukavem, protože tady v Argentině na chodbě tam topí tak moc, že teda skoro ho až litu, že od 9 musel být v takové, až bych řekl, sauně, až do těch 8 hodin, kdy začala ta prohlídka v kanceláři Národní demokracie a skončila asi v 11 hodin v noci. Ohledně tedy tvé manželky, tam došlo k tomu, že vlastně policisté okupovali chodbu vašeho bytu, respektive před vaším bytem, a potom jí vykázali společně s dětmi ven, jak si říká, potom vydrží venku hodinu, pak se vrátili zpět. Pan magister Timura je dočasně ubytoval ve svém autě, co tak bylo psáno v tom prohlášení Luka Belsna. Jak to vlastně probíhalo s manželkou a dětmi?
No tak jak jsem řekl, oni měli za úkol střežit, aby se s ničím nemanipulovalo, takže v případě té domovní prohlídky u nás doma to prakticky probíhalo tak, že se ti dva policisté nakvartírovali do toho bytu a tam teda sledovali každý krok manželky, kdyby náhodou chtěla něco někam přemístit a podobně. A takže to bylo trošku nepříjemné, protože samozřejmě jako to asi není pro žádnou ženu příjemná věc a pro děti, když tam má nějaké dva cizí muže, kteří je sledují celou dobu. A já se přiznám, že tím, že jsem u toho nebyl, tak nevím, jak došlo potom k tomu, že teda odešli z toho bytu, protože my jsme se potkali na chodbě toho bytu, když já jsem v těch poutech tam byl přivážena. Na mě přišlo třeba legračně, jakým způsobem probíhala ta prohlídka. Jo, že? Uh-huh. Oni samozřejmě začali velice pečlivě a čím se blížili do dalších a dalších místností, tak to začali dělat jako už trošku ledabile a takže začali samozřejmě kuchyní a takže otvírali všechno možné, koukali se do ledničky, úplně začali záchodem, když jsem řekl, že potřebuji na záchod, tak abych třeba náhodou na záchodě něco neudělal, tak nejdřív teda ten záchod zkontrolovat, takže koukali tam do té nádrže, koukali tam, jak se tomu říká, do té šachty, do stoupaček, když zjistili, že tam nic nech, jsem se mohl jít vyčůrat, no a pak šli teda do kuchyně a tam prostě prohledávali spižírnu a otvírali plechové krabice, kde jsou léky a koukali se prostě na linku a do linky a všude možná do ledničky, to mě přišlo úsměvné. A pak přišli teda do dětského pokoje a tam teda klukovi, to ani neví, tam, a on to tam měl zrovna tak uklizený, vůbec jsme lízeli den předtím. Jo. A pak tam teda bylo všechno vzhůru nohama a jemu teda prohlédali všechno možné, takže dětské knížky otvírali každou knížku. Aha. Jednu za druhou a že jich teda má dost a jeho prostě výkresy, tak jestli tam náhodou mezi tím není něco spojené, schovaného. Jasně. Pak samozřejmě pod postel tam máme takovou velkou plastovou krabici a v ní jsou zase krabičky papírové s deskovýma hrama a člověče nezlob tak do všeho se koukali. Až mě to přišlo... Jako koberec, ne? Přišlo, máte koberec, ne? To ne, ale prostě přišlo mi to komické, protože když pak se dostali do mé pracovny, kde už teda by se dalo čekat, že najdou něco, jasně, co třeba hledali, tak tam už jako to zase takhle důplně nebrali, takže tam třeba ty knihy moje, které jako to, myslím tím, ty knihy, které normálně si člověk může koupit jako součást mé knihovny, aha, čili ne to, co vydávám, ale to, co si čtu. Jasně. A co je přitom jakoby tematicky zaměřené k tomu, abych třeba já mohl psát ty své knihy, které se věnují těm některým tématům, tak ty třeba vůbec jako neprohledávali, takže nepochopil jsem moc tu jejich metodiku, jo, takže neříkám, že jim jako něco uniklo, ale prostě přišlo mi to trošku legrační, ta disproporce mezi tím, jak pečlivě prohledávali třeba prostě kuchyň nebo dětský pokoj a mezi tím, jak prohledávali moji pracovnu, tak no a pak samozřejmě se dostali do ložnice a tam už to jenom tak proběhli a tak dále, jasně. Takže bylo to trošku legrační. Mm-hmm. Já bych jenom navázal ohledně té rodiny. Myslíš si, Adame, že právě člověk, který má rodinu, který má manželku, který má děti, může být systémem více semlet, řekněme, více vydíratelný než člověk, který je vlastně jakoby sám. Tím pádem vlastně mu, protože člověku většinou záleží na svých nejbližších, že, na rodině a tak podobně, než na něm samotné. Protože on sám vlastně může přetrpět, protože je to pořád, že on sám různá příkoří a tak podobně. To znamená, myslíš si, že právě systém vyhmátne tyto slabé stránky člověka, které vlastně potom použije proti němu naprosto zákeřně a podle právě tím způsobem, jak se to stalo ve vztahu ke tvé rodině? Bezesporu máš pravdu, protože určitě člověk je pod větším tlakem, když si uvědomí, že na něm jsou závislí ještě další tři lidé. A pak samozřejmě zvažuje některé věci a přemýšlí o tom, jestli něco udělat, co by třeba udělal bezmyšlenkovitě v případě, že by byl sám. Uh-huh, to určitě ano. Na druhou stranu to úplně takhle jednoduše nefunguje nebo nemůže fungovat a asi záleží na povaze každého toho člověka, protože u mě to je třeba tak, že já jsem jakoby připravený za sebe přinést nějaké oběti a vím, že samozřejmě, a možná to teď bude znít jako cynicky nebo divně, ale vím, že to i ta rodina jako odskáče, ale i s tím do toho jdu, protože právě proto, co jsi řekl, že si uvědomuji, že oni často spolehají na to, že kvůli rodině člověk některé věci neudělá, tak v mém případě je to tak, že prostě já se tímhle zastrašit nedám, i když prostě vím, že pro manželku je to těžké a pro ty děti to třeba může být v budoucnu těžké, teď ne, teď jsou ještě malé. Ale toho se prostě člověk zaleknout nesmí.
A funguje to i opačně, že naopak zase ta rodina dává člověku takové nějaké zázemí a sílu, aby ty věci dělal. Už jenom proto, že jí má a že mu vlastně záleží na dětech a ty věci, které dělá, tak vlastně dělá i pro budoucnost svých dětí a vůbec dalších dětí, které tady žijou. Takže si uvědomuje, že ty věci jsou důležité, že prostě je potřeba nějak bojovat. Uh-huh. A zároveň teda, už jsem to naznačil, teď to dořeknu, že ta rodina prostě vytváří nějaké zázemí, které člověka, když pak jako přijdou ty těžké chvíle, tak ho zároveň i dokáže nějak podržet a dodat mu sílu. A je to prostě něco, co člověka prostě posiluje v tom boji. Takže zase, kdybych byl sám a neměl rodinu, tak třeba jsem už dávno vyhořel nebo skončil, jasně, nebo něco takové, takže je to jedno s druhým. On je to fakt, že člověk, když má ty svoje děti, tak si uvědomí, pro koho vlastně to všechno dělá, že jo? Je pravda, že hodně lidí, kteří třeba chodí na demonstrace nebo se nějak projevují na Facebooku, tak píšou, že vlastně to dělají, ani ne tak kvůli sobě, ale kvůli svým dětem. Mm-hmm. Takže on pak člověk začne jinak uvažovat, když má děti. Mm-hmm. Někdo to může si vyložit tak, že kvůli dětem se bojí, a na jiného to zase naopak působí, takže právě kvůli těm dětem do toho boje jde. Rozumím. Poslednímu aspektu v rámci teda toho tvého zatčení bychom se věnovali a potom přejdeme k sumarizaci té nedělní demonstrace prvomájové. Ty, když jsi byl zadržen, tak jsi potom byl převážen z místa na místo, to už jsme si vlastně všechno řekli. A potom jste z Braslavy nakonec ve finále tě převezli do vazby na Praze 2. Tam to probíhalo, jak ty jsme na demonstraci právě v tu neděli, když jsme se tam měli možnost ještě krátce spolu bavit, protože už nebyl čas, řekl, že tě tam postavili na nějaký žlutý čtvereček, z kterého si nemohl jakoby vystoupit, jít ven a prostě takovýhle různý šílenosti. A jak to vlastně potom probíhalo? A vlastně ty si tam trávil i noc a ve čtvrt na jednu, myslím, v pátek tě pustili. Jak to tam probíhalo? Jo. Já to zase popíšu, ale omlouvám se, možná jako člověk z něčeho, co je jakoby normální nebo běžné, co jsou třeba běžné procesy v takové chvíli, tak, jasně, tak to většina z nás trošku přehání, ale je to daný tím, že to člověk nezažil. No. A pro někoho, kdo pro tebe se tam rutina, objevil. Ne, právě, že pro někoho to může připadat, že to je prostě běžné a nějak by z toho nic nevyvozoval, ale pro mě, když jsem to třeba tohle jsem zažil poprvé, takže proto to na mě nějak působí a mám. Takže ty, když jsi byl zadržen chuť předtím, to komentovat, tak nebo to někomu říkat jako nějakou zajímavou věc. I když třeba procesně to bylo správně, to, že tam člověk musí stát na nějakém žlutém čtverečku a koukat se do kamery, tak to je asi něco, co je v pořádku. Jenom mě to v tu chvíli štvalo, když policistka řekla, že nesmí mít ruce v kapse. A když jsem řekl, proč bych nemohl mít ruce v kapse, když tam nic nemám, když jste se sami dívali, že tam nic nemám, tak mě okřikla, že tady se bude prostě poslouchat, že musí mít ruce za zády a to teda zas, já jsem člověk, který trošku v takové chvíli se naštve, když zároveň jsem teda nic moc dělat nemohl, takže jsem teda ty ruce vyndal z kapse a myslel jsem si, že ta policistka je blbá. A takových věcí bych tam mohl popisovat jako by víc, jak to na té celé vypadalo, jak to na člověka působilo, že to nebylo úplně to nejlepší, co se mu pak honilo v hlavou, ale zas to nechci přehánět a dělat ze sebe nějakýho chudáka, protože vím, že jsou lidi, kteří jako realisticky, z našich kruhů, když to tak řeknu, těch vlasteneckých, kteří třeba byli na vazbě 8 měsíců a jasně. Já bych nerad z toho, že jsem byl někde přes noc dělal nějakou kovbojku. Jo, rozumím, jak to myslíš, no. Ale tak popiš realisticky, no, jak to vypadá. No, ale kdybych to teda měl popsat, tak po tom, co skončila ta prohlídka v Kanceláři Národní demokracie, tak jsme teda jeli auty do Kongresové, kde nějaké teda, já do dneška nevím, co tam vlastně je, tam prostě nějaký velký objekt a mělo to několik pater a podzemí, a takže jsme zajeli do nějakých podzemních garáží a to zase další komické situace bych mohl vyprávět, jak vlastně ti policisté ani přesně se neorientují v těch budovách. Jedna věc, která je, to musím říct, že oni tam nebyli doma, ti policisté, co na tom pracovali, na tom mém případě, tak oni, a já do dneška nevím, co je to vlastně za útvar, oni nechtěli říci a nechtěli říci, kde ten útvar sídlí, takže i v té Kongresové oni byli v podstatě jenom jakoby hosty, měli tam propůjčené kanceláře, takže jasně. Já nevím teda, co to je za složky,
Ale i ti, co tam už jako někdy s tím nějakou zkušenost měli s tou budovou, tak tam bloudili a nebo jim nefungovaly ty mříže otáčecí, takže tam prostě, když jsme šli ve třech, tak policista, který měl kartu, tak se dostal, na tu kartu pustil mě, ale už třetího člověka na tu kartu to nešlo, takže ten třetí policista vždycky tam musel čekat, než se to otočí jednou a po druhé a pak ještě naspátek a pak se museli podat tu kartu přes ty mříže, no bylo to prostě legrační, že člověk se tak trošku u toho i uculoval, jak je to všechno takové absurdní. A k tomu jsem se dostal, že jsem říkal, že to vlastně bylo několik pater budovy, takže to je nějaké velké sídlo policejní. A v jednom z těch pater teda jsou cely, tak tam mě dali přes noc. A modlil jsem se, abych tam byl sám, což se naštěstí stalo. A tu noc jsem tam nějak přečkal, prospal jsem ji v rámci možností, když to byl takový polospánek, ono nic jiného se tam nedalo dělat, než spát nebo ležet. Jasně. Celou dobu se tam svítilo i v noci. A ráno teda v 10 hodin, to jsme byli domluveni, že v 10 hodin přijdou právníci a budeme to řešit dál. Ti policisté chtěli pokračovat v nějakém výslechu, samozřejmě tam já jsem zase zopakoval, že využívám práva odmítnout výpověď. A pak se tam řešilo to, jestli teda si mě nechají ve vazbě nebo ne. Údajně ten policista říkal, že to požadovali, že to bylo všechno pro to připravené. Ale nějakým způsobem se s těmi právníky podařilo pak jako domluvit, že není důvod, abych v té vazbě byl. Oni to zdůvodňovali tím C-čkem, což je jakoby pokračování v trestné činnosti. A takže když jsme jim jakoby řekli shodně, že já jsem s tou policií spolupracoval vlastně celý ten předchozí den, nikde jsem neutíkal, nikoho jsem neovlivňoval a podobně, a zároveň ani nemám důvod nějaké trestné činnosti pokračovat, tak nějak tak trošku to zvážili a řekli, že když to teda nějak podepíšu tady ta slova, když se zaprotokolují, tak nemají důvod mě tam držet. Takže soud bude, sdělili mě to obvinění, o kterém jsem tady mluvil, takže soud běží, to trestní řízení běží, ale já jsem teda na svobodě dosud a to je vlastně všechno. Jasně. Tak fajn, Adame, přikročíme tady k poslednímu tématu. Chceš ty ještě tady k tomu něco dodat, anebo myslíš, že jsme to vyčerpali poměrně dost? Jestli se ještě na něco vzpomenu, až budu vyprávět o té neděli, tak bych nějakou vsuvku tam pak učinil, ale teď si nic nevybavuji. Určitě. V neděli proběhla demonstrace, která měla původně být pro, řekněme, rodiny s dětmi na Slovanském ostrově od 15 hodin, řekněme 14:30 na Mariánském náměstí, následně pochod na Slovanský ostrov. To proběhlo, nicméně právě na tvou podporu to bylo koncipované spíše tímto směrem, takže rodiny s dětmi budou jindy. Nicméně bylo tam docela skvělé to, že na tu demonstraci se dostavilo hojné množství lidí, tak 700-800 jsme to zhruba tak odhadovali v rámci teda toho pochodu a potom kolik lidí se shromáždilo právě na tom Slovanském ostrově. Jak bys na to pohlížel? Protože tam byly dvě hlediska. Jedno hledisko, že se lidé zaleknou, zůstanou doma, protože už režim opravdu používá ty pendreky a prostě ty zadržování a potom jakoby různě už nejsou to takové ty jemnější formy dehonestace, difamace a různých kampaní, anti a podobně, ale už tam vlastně režim jde do plnejch, to znamená, že používá jakoby ty nejzazší metody, jakým způsobem se zbavit politické oponentury, takže buď to lidi vystraší, zůstanou doma, nebo o to více jich přijde. Jak bys na to pohlížel ty, Adame? Myslíš, že tam bylo víc lidí, než co tam mělo být původně, kdyby tomu nepředcházelo ta vlastně tvá zatčení? No tak na to skoro ani nedokážu odpovědět, nebo odpovím na to takovým A i B, protože není na to jasná odpověď a je to několik otázek v jednom, takže já se to pokusím nějak rozklíčovat. Jestli podle tvého dojmu tam bylo 700-800 lidí, tak pak jsem rád. Já jsem měl pocit, že jich tam bylo méně. A možná, trošku jsem z toho byl zklamaný, ne snad, že bych to bral, že nepřišli na moji podporu. Naopak, já jsem nechtěl, aby to bylo bráno, že to je akce na moji podporu. A
vážím si tedy všech těch projevů podpory, které tam zazněly, ale byl jsem spíš zklamaný z toho, že jsme chtěli, aby ta akce byla větší než ta poslední. Vůbec to, že to je 1. květen, tak proto jsme to i naplánovali, protože 1. května se obvykle demonstruje, nebo lidé jsou už navyklí toho 1. května chodit do ulic. Těch akcí bylo ten den asi 10 v Praze a trošku jsme počítali s tím, že budou v ulicích, takže budou moci z jedné akce jít na druhou. Chtěli jsme tak trošku zopakovat ten 17. listopad a v tomhle smyslu se to úplně nemoc podařilo, protože možná někteří lidé z toho pochodu, který měl Blok proti islámu, ti byli na naší demonstraci, ale... No to jsem byl já, no. To byl například ty, ale nemělo to vůbec charakter takové masové akce, jako to bylo na podzim. To mě mrzí a tím se dostávám k další té otázce, jestli co vlastně, jak to ti lidé vnímají, jestli se bojí nebo nebojí. Na to taky neumím odpovědět, protože samozřejmě umím si představit, že někdo se zalekne a nepřijde. Stejně jako jsem viděl, že zase některé lidi to natolik naštvalo, že i třeba i někteří řečníci byli velice ostří. Tím, co já jsem se trochu mírnil, tak někdo jiný teda tam volil slova velice, velice ostrá a tak dále. A podobně i ti lidé, kteří nejsou řečníci, ale jenom účastníci té demonstrace, určitě byli naopak motivováni přijít a pokračovat v těch demonstracích. Pak je tam otázka, jestli by přišlo víc lidí, kdyby to byla akce s dětmi, také nevím. My v podstatě akci pro děti nebo pro rodiny s dětmi jsme ještě nedělali, měla to být taková novinka. Jasně. A nedokážu odhadnout, protože vnímají, že se nic neděje, že demonstrujeme už rok, že těch demonstrací velkých bylo, já nevím, jenom co my děláme, tak třeba už do 10 a samozřejmě další strany a další hnutí dělají další demonstrace, takže v globále tady mohlo být za ten rok 50 nebo i více demonstrací proti imigrantům a podobně. A k ničemu to nevede. To, co jsi řekl, to je pravda, řeční se. Pořád se říkají dokola ty stejné věci. Přesně, no. A já jsem třeba se pokoušel několikrát to posunout dál, abychom třeba už šli něco dělat, ale to se také úplně nedaří, protože samozřejmě, když chceme něco dělat, tak vidíme, že ta druhá strana je připravená nám v tom bránit, že třeba policisté brání, abychom se vůbec někam dostali, takže je těžké něco udělat. Pak samozřejmě do toho přicházejí takové věci, jako se stala teď mě, takže já třeba teď mám stíženou pozici, takže i to mluvení pro mě bude teď těžší na to, abych jako vedl někam nějaký dav a něco jsme někde dělali. Tak to samozřejmě, ta situace se furt mění a my se na to musíme nějak jako připravit a promyslet, co vlastně dál. Takže já jsem teď v takovém stavu, že si říkám, že ty demonstrace, jak jsme je doteďka dělali, skoro bych už v tom nepokračoval tímto způsobem, protože mám pocit, že ti lidé jsou už z toho unavení a zklamaní a oni potřebují nějakou naději, potřebují, aby někdo řekl, co se dá dělat, co mají dělat a podobně. A já v tuhle chvíli nevím. Já se přiznám, že teď trochu přemýšlím, co vlastně by se měl, jaké vůbec máme možnosti, co můžeme udělat. Protože je pravda, že my jsme skoro všechny možnosti, které nám jako ten demokratický systém dává, vyčerpali. My jsme udělali, nebo ne my, ale další skupiny udělali petice, které splní všechny parametry. Ten počet lidí je ten přesně, který má být, aby se tím sněmovna zabývala a Sobotka to prostě hodí za hlavu a podobně. Ta vláda se chová naprosto arrogantně. I ty legální prostředky, které vlastně lid má a které využívá, tak k ničemu nevedou. Vidíme tady jenom neustále nějaký výsměch, ignoraci a podobně. Demonstrace k ničemu nevedou, volby budou zadlouho a nikdo jim skoro nevěří. Takže teď jsme v takovém divném stavu, že všichni víme, že se musí něco stát, že se musí dít i něco jiného, než na co jsme byli doposud zvyklí. Že máme právo na nějaký odpor, ale nevíme přesně, jak by to mělo vypadat, protože v tom je tak mnoho proměných a je to dané našimi nějakými povahovými vlastnostmi, že prostě spousta lidí na Facebooku je rozhořčena a tvrdí, jak by něco šla udělat, ale v reálu pak vidíme, že zase těch lidí se na té ulici sejde ne zas tak velký počet, aby se něco takového podařilo. Takže je to taková velká neznámá.
ale nechci, aby to zase vyznělo, že jsem skeptik a že nemá smysl nic dělat. Naopak, já jenom si myslím, že je potřeba to vymyslet, dostat nějaký dobrý nápad, originální nápad, aby to lidi zase začalo bavit, aby v tom spatřovali nějaký smysl, aby v tom spatřovali naději a podaří se nám to zase přehoupnout do nějaké další fáze. Takový jižaní nebo jižanské národy typu Italů nebo Řeků, ty se s tím nemažou, možná bychom si také měli vzít příklad právě z nich, nicméně možná další rozměr by poskytovalo řešení dělat tyto třeba demonstrace nebo happeningy, jak to chceme nazvat, před azylovými centry možná, ne? Po republice. No to by samozřejmě bylo hezké, ale tam je spousta praktických takových věcí, že zas když je to kdekoliv jinde, než na nějakém známém místě, tak zase o to méně lidí tam dorazí, takže mně se třeba líbí akce na Řípu nebo tak, ale tam je zase problém, že tam nikdy nedostane člověk nějakou masu lidí, takže já si myslím, že ani před nějakým azylovým zařízením by nebyla žádná velká demonstrace, i když neříkám, že není potřeba, aby tam nějaké takové protesty probíhaly. Možná lidi budou zvědaví třeba. Že pokud se má něco změnit v republice, tak se musí stát něco v Praze. A teď to není nic proti Moravanům nebo Slezanům, ale v zásadě, když se mění režim, tak prostě to musí začít od toho hlavního města, protože... No, to bylo 17. listopadu. Protože často prostě lidé v těch menších městech čekají na to, jestli se v Praze něco děje. A asi... Pád režimu, po kterém volám, a změna režimu jako taková prostě nenastane v Domažlicích nebo v Karlových Varech nebo něco takového. To se musí stát v Praze, protože v Praze jsou ty instituce, v Praze jsou ty úřady. A neříkám to jako nějaký pragocentrista, ale čistě z těch pragmatických nebo praktických důvodů. A až se v Praze něco zlomí, a v Praze je to zase o to těžší, že ta skladba obyvatel je tam jiná než ve zbytku země, protože tady jsou prostě ti blázni, ti hablisté, šarenci a tak dál. Takže tady zase je těžší ty lidi vyborcovat k něčemu, takže je to takový začarovaný kruh, ale až se v Praze něco podaří a prolomí se ledy, tak pak se to bude lavinovitě šířit po celé zemi. Já, co chodím po demonstracích a dělám rozhovory s lidmi, různě se ptám právě, odkud jsou, abych si tak nějak zmapoval i situaci, jestli tam jsou i Pražáci, tak těch Pražáků v poměru tedy k venkovu je tam tak třetina na dvě třetiny, to znamená třetina Pražáků, dvě třetiny z venkova. Jo, takže pořád je tam víc lidí z venkova, ale těch Pražáků, ono se totiž někde milně dost lidé domnívají, že těch Pražáků je tam velmi málo, není. Je tam dost Pražáků, pozoru hodně, ale prostě pořád jsou jakoby v menšině, i když vlastně se ty všechny akce konají v Praze, takže do jisté míry to koresponduje s tím, co si právě uváděl v tom, že v té Praze se to prostě musí zlomit, protože tady je ta Havlérka, kavárna, že jo, topkaři a tak podobně, jo, takže vlastně tady je to ten základ toho systému fakticky, jo, který je potřeba v Praze právě zlomit, to je pravda. Jaké byly ohlasy příznivců nebo řekněme sympatizantů a hlavně členů Národní demokracie na margo nejenom tedy tvého zatčení, ale i té nedělní demonstrace vyjadřují ti samozřejmě velkou vřelou podporu. Neohrozilo to i nějak stranické vaše konto bankovní, protože oni vlastně zastavili i fyzické věci ohledně těch počítačů a nevím, disku a podobně. Tak vaše bankovní konto nechali na pokoji, předpokládám. Bankovní konto nechali na pokoji, jestli ho to ohrozí, tak to asi až následně, protože dnes jsem byl s právníky a samozřejmě právníci to nebudou dělat zadarmo, takže jasně. Když jsem slyšel tu sumu, co bude stát, nebo co třeba stála jenom ta jejich přítomnost u té domovní prohlídky, tak samozřejmě trošku ze mě protočili panenky, ale je potřeba to dělat profesionálně, takže já jsem rád, že se toho ujeli lidé, kteří tomu rozumí a to něco bude samozřejmě stát, takže jestli můžu využít této příležitosti k tomu, abych poprosil naše sympatizanty, voliče, příznivce o nějakou finanční podporu na tyhle právní služby s tím, že máme jeden jediný účet, který je na našich stránkách, s tím, že na těch stránkách jsou pak nějaké pokyny, jak za pomoci nějakého variabilního symbolu specifikovat, na co přesně by ta podpora byla, jestli je míněna všeobecně, nebo jestli je třeba jenom na ty právní služby, tak to se tam můžete dočíst. To by nám samozřejmě pomohlo moc a děkuju všem, kteří už tak učinili. Dnes jsem měl třeba telefonát od jednoho pána, který volal, že posílá nějaké peníze. Takže děkuju za všechny
takové dary, které už přišly, a i za ty, které budou, protože opravdu ty právní služby nejsou levná záležitost. Určitě. Já si myslím, že je jednoduché napsat do Google Národní demokracie, po případě ty stránky přesně bychom mohli říci, je to národnidemokracie.cz. Velmi jednoduché. Takže každý to tam samozřejmě najde. Poslední věc, Adame, co mediální ohlasy. My jsme se tu také před natáčením bavili o Babišovkách, o Inesu, kde byla informace, respektive nadpis, headline článku, že Adam Bartoš byl zadržen, tvrdí Národní demokracie, protože tam vlastně šlo o to, že policejní mluvčí Jan Daněk tuto informaci nepotvrdil v ten daný den, kdy vlastně se ho snažili žurnalisté z iDNESu kontaktovat, respektive žurnalisté, to je možná příliš nadnesené slovo, řekněme prostitutky, ale jakým způsobem můžeš vykreslit třeba mediální ohlasy na to, řekněme mainstreamu, nejenom alternativy, řekněme i parlamentních listů a tak podobně. Já ještě odpovím na tu předešlou otázku, protože jsem si uvědomil, že jsem tam nezodpověděl ten dotaz, jak jsem vnímal reakce členů a podobně, anebo vůbec lidí na té demonstraci. Já chci moc poděkovat všem za ty různé projevy podpory, které byly ať nějakého charakteru verbálního, kdy lidé za mnou chodili a podávali mě ruce a říkali, jak stojí při mě a při nás a podobně, tak třeba, které měly charakter nějakého peněžního daru, což mě jednak nebylo teda úplně příjemné v tu chvíli, ale přiznávám, že mě to pomohlo velice, když tam zaznělo, že vlastně tím, že mě byly zabaveny knihy a nemám teď z čeho žít, tak někteří lidé spontánně mi tam nosili nějaké peníze, tak já jim za to moc děkuju, až mě to dojalo a nebylo to pro mě úplně jako příjemná situace. Ale na druhou a tam velmi dobře hovořila. No. Takže a samozřejmě členové všichni jakoby stojíme teďka při sobě a je to něco, co určitě nás ještě víc stmelí tu stranu. Takže já jsem jako do jisté míry rád, protože když to teď shrnu, tak to celé, co se stalo, tak bezesporu nám politicky pomůže určitě, protože kdykoliv je někdo v pozici, že se mu děje nějaké příkoří, tak ta přirozená lidská vlastnost je, že lidé takovému člověku nebo takové skupině lidí pak samozřejmě fandí. Takže to, co ten systém samozřejmě zamýšlí ve snaze poškodit toho svého domnělého nepřítele, tak to samozřejmě bude mít ten přesně opačný efekt, to je jedna věc. Myslíš, že to vybudí i ty pasivní, řekněme, členy, pokud nějaké máte národní demokracie, k nějaké aktivitě? Může je to vybudit stejně, jako to je může zastrašit, protože to samozřejmě člověk reaguje různě, ale obecně chci říct, že i určitě té straně to pomůže, že až skoro bych mohl mít pocit, že taková ta mediální embargo, řekněme. To embargo, že bylo tak trochu prolomeno. Ale samozřejmě pokračují přesně v tom duchu těch svých nejlepších tradic. Takže samozřejmě jsme extremisté, radikálové. Já jsem prostě extremista, radikál, antisemita. Echo 24 vždycky píše, že jsem neonacista, což teda u toho jsem velice rozezlen, protože to je drzost největší. Já vůbec nevím, jak ten novinář nebo co to je za člověka, jak může něco takového napsat a myslet si, že mu to projde. Já říkám, že neprojde, protože speciálně na Echo 24 podáme nějakou žalobu, protože opakovaně o nás takto hovoří. Takže je tam samozřejmě, pokračují ve stejném duchu, prostě mluví o nás stejně, ale aspoň, že o nás teď mluví. Chtěl bych poděkovat také za podporu, které se mě dostalo od Spolku za naši kulturu a bezpečnou zem, za to, že Lucie Hašková svolala několik lidí do Prahy a vlastně čekali skoro po celý ten čtvrtek, co se bude dít, a byli připraveni přijít demonstrovat na moji podporu před nějakou policejní služebnu. Ta akce se nakonec nepodařila, protože přicházely protichůdné informace, kde jsem, vlastně se netušilo, kde jsem, ale děkuju moc za tu snahu a za tu ochotu a za to, že několik desítek lidí několik hodin bylo připraveno, přichystáno a sledovalo se zájmem, jak se ty věci vyvíjí, takže za to jim patří velký dík. Tak to by bylo všechno pro dnešní rozhovor.
rozhovor. Mým hostem byl Adam Bartoš, předseda Národní demokracie. Adame, já ti moc děkuju, že jsi se na mě udělal čas tady v kanceláři Národní demokracie a doufejme, že se příště setkáme při situaci, kde bude poklidnější doba na poklidnější rozhovor, jak jsme uváděli na začátku. Takže Adame, já ti moc děkuju a měj se hezky a drž se. Díky moc, Vítku, děkuju za pozvání. Určitě se uslyšíme v lepších časech, ale ještě bych teda využil toho, že tady mám ten prostor a chtěl bych pozvat posluchače na další akce. Jestli jsem říkal, že zvažujeme, co vlastně dělat dál, tak to je pravda, ale na druhou stranu máme už teď nějaké nápady a připravené akce na příští měsíce, takže určitě do měsíce někdy 4. června budeme dělat ve spolupráci se spolkem Za naši kulturu a bezpečnou zem dětský den, abychom vynahradili právě dětem to, že jsme nakonec nebyli schopni splnit ty naše sliby na toho 1. máje. Takže budou tam různé atrakce a bude to zábavné a bude to pro ty rodiny, takže trošku jiná akce, než doposud jsme byli zvyklí. A tento víkend jedeme stavět plot. Jo, ten ostatní rád. Jedeme stavět plot, ten plot bude krásný, já jsem ho viděl, bude to opravdu zeď, jaký známe z Maďarska a podobně, bude tam ostnatý drát a tak, a budou kolem toho nějaké doprovodné programy, takže kdo chce, kdo má čas a kdo je poblíž Švarcavy a podobně. No, kde to přesně bude, kam mají lidé jet? Je to Švarcava a my zveřejníme nějaké blížší informace těsně předtím. Je to prostě na Domažlicku nebo tak. Jasně, nějak tam. Český les a podobně, takže si tam můžete udělat výlet a zastavit se tam. Tam určitě se budou dít zajímavé věci. No a chystáme ještě nějaké volnočasové aktivity, sportovní utkání, abychom teda před prázdninami udělali něco oddechového. A do toho samozřejmě budeme přemýšlet, jak tu politickou situaci řešit, jaký charakter by měly mít ty demonstrace a podobně. Takže určitě nechci říkat, aby lidé zůstávali doma, naopak je potřeba, aby v těch ulicích byli. A těším se, že se sejdeme zase někdy brzo na nějaké velké akci, která bude mít konečně nějaký velký dopad na tu naši vlastizrádnou vládu. Určitě. Tak, to byl můj dnešní host Adam Bartoš. Adame, já ti ještě jednou děkuju. A samozřejmě neodcházejte od vašich přijímačů, protože pro vás chystáme další pořady. Mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a loučím se s vámi. Krásný večer.